Hi guys, jsem Donova, tak budu komentovat Season 2, tady jsem našel na internetu, jak importuje z Česka na 100, nic nevím, na koment. Tady znáte Frogmana, jak tam sedí a dívá se. Frogman si sedne masku a dívá se na Giona. Gion možná bude stát za ním, nebo na něho bude si nevím kde. Ukážeme si nějaký videjka, please dívejte se, dívejte se. Do you think we can kiss her? Of course, we can kiss. You're sure? Trust me, darling. No one will see us. I'm flying in, I never wanna fly again. I take my chances in traffic. She sucking on dick, no hands with it. I just made the rolling plane like a landing strip. I'm a 2020 president candidate. Nevím, jak bude komentovat ty vojáci, jako OMG, wow, nebo já nevím. Jakoby, nevím, jestli to taky sami zahlídli na TikTok nebo nějak různě, jak je udělané z AI, nebo prostě nevím, asi pro nějaké lidi to je jakoby opravdický. Takže jenom, když jsem se podívala a jako, nechci se moc říkat, já vám to tam ukážu a já jako aspoň jako hodinu na to hlídám, jako prostě se na to dívám a já úplně nevím, co mám na to říct, jakoby já furt na to jako, jak jsem nebyla prostě, si na to zírám a já nevím, jak to mám komentovat. A já furt, když mi to furt naskakuje na TikToku, nebo nějak různě, a já prostě si říkám, já to musím jít na tam bukoj. A mám to tam, tak to chcete, že? A to je moje kvalitní reakce. A co to říkáte? To se jako se slouží like a odběr. Já jsem se dělal ty jako youtubery a já nejsem, to je jedno. Teď zatím čau, bye guys.